Vážení přítomní, anebo jak by řekl Jakub Deml, naši, moji přátelé, přátelé tasované, přišli jsme ze všech stran naší vlasti v hodině, kdy lev přidává žezlo paně a kdy podzim už se neodbytně sklání k plodům, jimž dalo uzrát léto, v oné zvláštní, trochu halucinované hodině zodiakálního světla svým něžným hostiovým žárem tak příznačného pro čas zrození našeho prvního básníka, včas vítězným dnem už zas pomalu zapomínaného světla, přišli jsme tentokrát ne proto, abychom vzdali hold Jakubu Demlovi, alespoň ne výlučně Jakubu Demlovi, našemu největšímu tasovanu, ale abychom se poklonili našemu rodnému kraji, kraji nás všech, kteří milujeme krásu, rodnému kraji poezie, Vysočině. A tento náš společný hold právě teď a tady v naší staré tasovské škole slavnostně zahajujeme otevřením první etapy dávno kýženého, obětavě připravovaného, celonárodní veřejností nyní zpřístupňovaného unikátního projektu literárního památníku Vysočiny. Jihlava a jeho rodné Kaliště vzpomíná věrně a každoročně superstaru světové hvězdy hudby symfonické z jeho symfonií druhou, osmou, devátou se hrají po celém světě, my o něm nevíme skoro nic pořád. Nedoberného bohatce a vladaře tónů původem německého žida a katolického konvertitu Gustava Mahlera. A my zase máme v naší poličce na strážné věži chrámu děkanského zrozeného syna Pověžného, později českého Pařížana, ale přitom čiročirého básníka, poučeného od otvírání vysočinských studánek Bouslava Martinů. Ale máme i vítězku Kaprálovou, předčasně zemřelou báječnou skladatelku. Ale jsou tu i oba Křičkové, hudebník a básník tónu, Jaroslav, autor mimo jiné Rostomile sousedského Babinčina, Maršovského Valčíku, a s ním i básník Sladce a zas Hořce znějících veršů Keře Šípkového, to byl básník Petr Křička. A ovšem velikán české strany Vysočiny, dneska až skoro módní, ale tomu neubírá nic na velikosti, Petrkovský, opravdu velikán, gigant, grafik, básník Bohuslav Rejnek. Ale už jsme zase zpátky u slova, u toho slova přece jen královského, které bylo a je na počátku co alfa a omega, onoho prvního a posledního slova každé kultury, syna člověka, syna božího, bez něhož nic nemůžeme počítit, a který je ostříhavým a předobrým pastýřem svých oveček i těch našich doširoka, dodaleka a do výše rozutíkaných pahorků Vysočiny, ba i jejich marnotratných kajícně domů se vracejících synů našich bludných balvanů. Vysočina, co všechno pro nás, milovníky slova, i vůbec krásných umění evokuje toto označení, na jehož epiteton Konstanz, nebo spíš na jehož nedílnou součást jednu a přece do dvou stran, dvou už od pohledu různých větví téhož jediného kmene rozklenutou korunu toho pro nás posvátného jména, se poslední dobou tak rádo zapomíná, jako vůbec na Moravu a Čechy ve jménu infámního, nestvůrného Česka. Vysočina Česko-Moravská. My tady všude kolem Tasova, na svatém poli plném solitérních, možná bludných balvanů,
za to ale uprostřed nikdy nezabloudivších nám všem společných kamenitých pahorků a oblohou obtěžkaných obzorů těch žulových trůnů nesoucích celé nebe, máme pro ten kus rodného kraje označení ještě důvěrnější, ještě jadrnější – Horácko. Dnes však přicházíme, abychom se jí poklonili a připomněli si vlastně poprvé takto komplexně vůbec jako unikátní okrsek právě tuto naši Vysočinu, toto naše Horácko, jako fenomén kulturní, povídce slovesný, jak se říká, literární. Ale pro nás je slovo víc než litera, litera skripta manet, litera zabíjí, jak říká svatý Pavel, duch oživuje. Skutečně, proč, jak to bez dlouhých výkladů cítíme, ale jak se dá, jak je to třeba i zevrubně před našima očima ad oculis prokázat, a to uvidíme nahoře, proč právě Vysočina je co do zrodu slova a umění v našich zemích koruny české krajem tak výjimečně, tak na tisíckrát požehnaným, plodným a zpěvorodým. A při vší úctě k lásce k pěvcům a tvůrcům jiných krajů, proč právě Vysočina Českomoravská je v historii určitě té nejnovější a jak věříme i v přítomné chvíli ve společenství obou našich národů, Čechů a Moravanů, přece jen do údiv budícího bohatství svých tradic, svých básníků a umělců, svých vypravěčů, kronikářů a strážců ducha, krajem nepřehlédnutelným, krajem ústředním a všechno sjednocujícím a jak věříme, vůbec prvním. Na tuto otázku, možná i nevyslovenou, odpovídá dávno Bůh ve svém zjevení v knize svých písem. Kdo chceš uchovat život, život věčný, odejdi do hor, nahory. Odtud je blíže k nebi horale a každodenní chléb trpčej a tvrději vzdělavatelný, ale i ten chléb života, chléb slova, uprostřed slaných slz a potu odjak živa dobývaný mezi kamením polí a cest, ale i ve vůni mezí a mateří doušky, chutná tu pojednou kořeněj, přesvědčivěj a vzdor všem nárazům vichru, krup či ledových vloček, či právě pro ně, pro tu požehnanou vzdornost nepodajné země, rodného kraje, zde mezi nebesy a zemí, dobýván je usebraněj a odvážněj než kdekoliv jinde. Bez ryzí transcendentály se žádná stavba nedostaví, nikdy ach nikdy nedostaví. Zpívá o tom básník Nevysočinský, za to básník Máchovských propastí a jezerních hloubek Vladimír Holán. A pro nás zopakoval tato slova Jan Pavel II. Hned na samém prahu naší národní obnovy, tehdy na Pražském hradě ve Vladislavském sále, při své návštěvě Prahy na hradě českých králů hned v roce 1990. Ale kde jsme to od těch dob, kam jsme to zabloudili, možná právě proto, že jsme nezamířili do hor k tradici, tam blíž a nejblíž výšinám, k mlčení balvanů a zpěvu křivanů, beroucímu nebe i srdce útokem, kam jsme od těch dob sešli z cesty, ptejme se raději všech těch konzumních chrámů naší doby, všech těch virtuálních realit plných drog, vraždění nevinátek, gamblerství, adrenalinových sportů a nesmyslného ubíjení času, všech těch velechrámů lži, zlatých telat, zůstavovaných pro potravu těch příštích i těch už současných potop a blesků kolem našich cest, kol té samojediné, příliš široké, příliš pohodlné cesty civilizace, ale ne kultury.
ptejme se této naší civilizace smrti, po níž se stupuje do nížin, až na dno svého už ne bytí, ale už jen pouhé existence, pouhého přežívání, náš obluzený a na svou vznešenost své slovo samými nebesy a v jazyce předků odkázané a zmnožené krásou duhy pokřtěné a zůstavené božské slovo, opovážlivě a rouhavě zapomínající jako na porážku do záhuby vedený národ. Ale právě na tomto kosmodromu smrti, a kdyby byl jediný v celém vesmíru, osudně zavazí, překáží a naději vzbuzuje do cesty zkáze vstupující meteorit naší Vysočiny, či spíše neproměná stálice Vysočiny, a na ní v jejím středu právě dnes víc než kdy jindy už nebludný balvan, v někom možná pohoršení vzbuzující, ale mnohé naopak co obětní stůl kolem sebe soustředující a sjednocující oltář Tasova, onen kámen, který odvrhli stavitelé, ale který se stal, který se stává, který se v národě musí stát kamenem obnovy, kamenem úhelným. Co všechno již dnes nabízí doširoka a pro mnohé prostřený obětní stůl Tasova, kanánská svatební tabule celé Vysočiny, to uvidíme již při první nabídce a následovat musí nejméně třikrát tolik nabídek dalších. Už za chvíli v naší první části expozice slovesného památníku Vysočiny, v první třídě naší staré dobré školy, Tasovské školy slova. Čtu-li jen zběžně z bohatého jídelního lístku, který mi narychlo připravil osnovatel a starosvat naší dnešní hostiny, Radovan Zejda, autor scénáře první etapy památníků, je zřejmé, že tato první část bude posvěcena živé památce a stále duchovní přítomnosti všech o něch skvělých bytostí, vzácných osobností, které šly před námi a které jsou spjaty dnes a pro tentokrát přímo či nepřímo s Tasovem. Uvidíme ukázky z děl, fotografie, dokumenty a místy i hmotné památky. Nevím, kdo to vydobil z toho Bečova, ale bez pochyby asi ten náš úžasný Bohoušek. Tak třeba znovu získaný Demluv nábytek, to si neopomeňte prohlídnout v té samostatné místnosti, která je tam věnovaná Demlovi. A uvidíte tam jeho křeslo, kde opravdu se dával na Vrhlčeněk v ořech. A to si pamatuju, když jsem tady za ním byl v 60. roce 22. prosince jednou jsem ho viděl v životě, ale byla to návštěva pro celý život a zase u něj asi vůbec poslední návštěva nějakým, řekněme, básníkem, milencem slova. Tak na této židli, tehdy na tom křesle seděl a jenom tam měl jako přehozený ten plét, jako opravdový král, připadal mi tehdy jak Mallarmé, kníže básníků a když jsem se optal, co tam v tom prázdném domě dělá, tak říkal, víte, já se tu modlím, ukázal růženec za národ. No možná, že jakýmsi plodem i těchto modliteb, nebo toho jeho rotování v hrobě je tato škola, naše škola slova.